A nemůžeme starému klumavě něco nabídnout,
Aby vám čas od času dovolil nějakou tu noční vizitaci? Ten Lothar si nechce nic vzít. Už jsem to zkoušel. Bojí se totiž, že by se ten hrabě mohl dozvědět a bylo by to kšeftu. Zatím jsem ho alespoň přiměl k tomu, že tu vizitaci hrabě ten stále oddaluje. Ale pokud mi Lepsrustan nedonese od mého bratrance z Uthar peníze, jsem v koncích. Tady ve Vídni nemůžu sehnat žádnou půjčku a moji poručníci jsou tvrdší než skála. Ani sám Mojžíš by z nich kapku vody nevytřás. No dobré, dovolím si to tu trochu popohnat. Máme málo času. Hop, hop. Vlastně, aj len jsou tu tak trošku odflákol. Vynechal například pohodný Paraklausu Tyrion, kde mladík zpívá prosbu k dverám, aby ho pustili za jeho milou. Vlastně, len pokrátil všetky pohodné kantika. No, presuňme se teda k druhé scéně, druhého aktu, kde sa Lips vrací z misie z Budy. U Plauta tuto scénu nazýváme Servus Curens. Čo znamená bežací otrok, ak by ste náhodou nevideli. Řeknu vám to krátce a stručně.
jasně, že vám nic učit nemůže, protože nemá peníze. Ty mě chceš tím svým vyprávěním zabít. Račte zůstat ještě pár minut na nebo dokud vám tady dopovím. No a odsud tedy Rustan Lips odešel zcela skorloucen rovnou do kavárny. Pak se se mnou dal do řeči takový vysoký, velkomyslný důstojník. Pamatuju si, že jsem ho jednou před třemi roky viděl ve Víně. No a smeknul přede mnou tu svou hodnostnou čepici a ptal se mě, co dělám v budě. No, zkrátka, hned jsme se začali bavit tak důvěrně, jako bychom byli bratra a sestra. Ptal se mě na Vídeňáky a já jsem ho zase ptal na lidi z budy a pešti, které jsem životě neviděl. Zkrátka, povyprávěl jsem mu o všem. O vídeňských učencích, o vídeňských divadlech, o vídeňských zábavách, až jste ho pořádně slintal. No a tak přišla řeč, abych tak řekl, byť po pořádku, ve vší vážnosti, i na vídeňské bordely. No a představte si to, dozvěděl jsem se všechno, co jsem potřeboval. On si totiž tady užitá hrcla uložil 420 dukátů, které mu má vyzvednout nějaký poskok, protože dostal zprávu od obchodníka ze Smírny, že mu za tu dívku chce zaplatit 500. No a tedy dostal tu zprávu, má mu to tedy vyzvednout a zkrátka, abych tak řekl, ten oficiér, to byl ten stejný, o kterém nám vyprávěl Kuhlmann. Tím už pro mě, tím už pro mě. Pane Bože, poslouchejte přece. Tak, dobře, dobře, říkám si, to je báječné. No a ptám se ho, jestli si pro tu turkyni taky nechá poslat. A že ještě na váškách, jestli si pro ní má přijet osobně, nebo si ji má nechat přivést, protože teď tak musí počasí. No a že má samozřejmě slovu, na kterého se v takových záležitostech může pak dobře spolehnout jako sám na sebe. To se zdal, že moc rád neslyšel, ale hned jsem se nevzdal. A ptám se ho. Ale jak pak to, pane kapitáne, že ten GDRC zvěří ty peníze jen tak hned nějakému sluhovi? No jak pak by ne? Stačí, když mu sebou dám svůj pečetní prsten. Ten žid ho zná, my jsme se tak spolu domluvili. Že jakmile k němu můj sluha přijde s tím prstenem, má s ním jít ke Kuhlmannovi, vyplatit mu ty peníze a odvést tu turkyni. Na to se jonila v hlavě, jak její stříbra. No a říkám si, tady by mohl Lipsův žertík dát celé té věci trochu jiný spát. No a pak mě ten dobrosrdečný, naivní prostěáček pozval na večeři. No tak, to já si nenechám říkat dvakrát. Tak, hned klušu s ním, už byl prostřený, pak jsme se posadili, začali servírovat jídlo, my jsme se do toho pustili. Oh, bože, já snad omdlím. Hned taky dostaneš dobře najíst, zapřísahám tě, jen dokončí tu svou historii. Co je tady ještě k dokončení? No tak po večeři dal přinést punč a karty, a tak jsme hráli a punčovali až do půlnoci. Můj kapitán se pěkně přiopil a usnul rovnou uprostřed partičky, zrovna když měl vyložit. No a já pěkně potichoučku jsem mu stáhl z ruky ten pečetní prsten a už jsem mazal ke dveřím, jako kdyby do mě hrobu hodil. Sluhové mi poza dveřmi si mysleli, že mi přineme ten punč. Ale já jsem naštěstí hned sehnal poštovního koně a tady už jste pečetní prsten. Tak jsem u konce všech svých prstenů. Na sto jsem, Hermane, na sto jsem. Máš to pro pět minut, kéž by lepší půjč za deset. Ještě mi něco donést. Za tu radost, co mi nezdělá. No dobré, dobré. Přesuňme se, prosím, k třetímu aktu, prvej scéně. Na scénu nastupuje Bank. Thank you.
říkám, pořádná snídaně. Skutečně nemám žaludku ani jedno jediné prázdné místečko. Tak, to jsem se pěkně najedl na kuráž. A hele, myslím, že to bude. No jistě, to je něco osobně. Počítá. No to je mi zrovna vhod. A to roztržitější bude, a to rychle mu nabolikuju, co já budu chtít. Ale ještě ho musím pořádně rozčílit, aby v tom vedru přišel na tu poslední špetku zdravého rozumu. Bůh mě chrání, Bůh mě chrání, vy nestratí moji. Každou chvíli tady přijíždíte, pozdíte na cestu, kéž by vás vyhnali a už vás nikdy nikdo neslyšel. Tak vy mi nadáváte. Víte, vy vůbec s kým to mluvíte? Já vím moc dobře, s kým to mluvím. Mluvím s nějakým jednoukým větroplachem. Podívej se, pán Bůh Šichta sám dost potrestal, aby každý viděl, že se má před nimi mít na pozoru. To voko by vystřelila dělová koule. Leda tak hrdec plný připálený po hrachu. A co tady tak stojí? Jestli bude něco chcou, tak ať to řeknou. A jestli ne, ať se odsaď pakujou. To si teda vyprošuju, aby si někdo dělal legraci z mojí jízdy. Tu se udržet v boji za vlast a za svého kapitána. Řekněte mi, kde najdu toho bohatého nerudného žída Jencla? No, já náhodou jednoho bohatého žída Jencla znám. Ale nerudného, na mou čest a svědomí, nerudného, to tedy určitě ne. A co od něho chcou, co pak si od něj žádají? Mám od svého pana kapitána Kmelinského Budovického něco naléhavého vyřídit. Ajva, to jméno znám, to znám. V účetní knize mi vždycky zabere přes půl stránky. A co pak si ode mne pan kapitán žádá? No, mám tomu nerovnému židovi ukázat jistý pečetní prsten. No, dobře, tak mi ho teda ukážu. Co? Snad vy nejste pan Hirco osobně? Ano, osobně, jaký pak s tím dělají pořád saviky. Jmenuju se Moše Hirco. Tak tedy hluboká a přátelská poklona od pana kapitána Kmelinského. Ošetřej moje uši toho příšerního jména. Já nikdy nikomu poklony neskládám a taky žádné nevyžaduju. No, a kdo jsou oni, mesie? A kdo jsou oni? Však vy tehle budete znát. Jistě, svou svěží. Ten erb znám, On by mi pro vás jistě byl dal taky dopis, kdyby zrovna neležel s těžkou plicní horečkou. Plicní horečka? Je ta nemoc nebezpečná? Jaké naděje mu dává doktor? Jen ty nejlepší. Prý bude brzy schopen vstát, a to první, co má v plánu, je cesta do Vídně. Cesta do Vídně? A proč to? A kde pak jeho komorník Georg? Však slíbil mi, že pošle jeho. Ale ten se utopil v Rudém moři, při poslední námořní bitvě. No však víte tam, u Palmíry, při posledním vojenském tažení s naším kapitánem. Já nečtu noviny. A kdo jsou oni, mesie? Kdo že jsou oni? A cesta do Vídně? A proč to? No, kdybych vám tu bitvu měl popsat, tak by vám stávaly vlasy růzou na hlavě jako štětiny. Totiž námořní lodě nepřátelské byly po celé... No, styděj se, vy zatracený goji. Proč ale nepřijde osobně? No, proč nepřijde osobně taky? No. Já počkám, až přijde sám. Však vám
říkám, že přijde hned, jak se z toho dostane. Vždyť víte, že poté, co byl před 3 roky ve Vídni, nastoupil do služby k Kotlebeckému armádnímu sboru. Ajo, ale proč mi na celou tu dobu nenapsal ani řádek? Co pak já můžu za to, že jsem ho, no, už dávno pokládal za mrtvého? Já jsem ty peníze vrazil do svých obchodů. Ale on tady zítra nebo pozítří bude. Saprlo, jak by vám asi tak člověk mohl psát, když má plné ruce nepřátel? My jsme si totiž za ty 3 roky podrobili přes 35 národů. Totiž Abesiňany, Etiopce, Moguly, Irokézy, Pensiláce, Araby. Ach, no, Plautus to mal teda vtipnější. Ale na Rakusku těž dobré. Ulány, Alemany. A tak dost, kdyby to byla jenom kuřata, tak byste si je nepodrobili. A já za to nemůžu, já jsem ty peníze prostě nasrkal do svých obchodů. A kdože jsou oni, mesie? Kdo jsou oni? Turkomany, Delekalíňany, totiž já mám tu čest hlásit, že jsem udělal kapral. No až po Uzbeky, Smírňany, a propos, když jsme u Smírny, já musím tu Turkyni ještě dnes večer šupem odvést do Bury poštovním vozem. Totiž jeho dobrý přítel, obchodník ze Smírny, je právě u něj a on s ní chce hned odjet do Konstantinopole. To věc nesl se žádný odklad. Ukázal mi písemný služební rozkaz od velkovezíra, že s ní má přijet do přídnu. A jak já jen to udělám s panem Kuhlmannem? Já nemám peníze, pane kapral, když jim to říkám. Já jsem všechny peníze nastrkal do svého zboží. No a našinec se taky může někde ale úplně vydat z peněz. Jestli tady ta Turkyně do 15 hodiny nebude, tak já vím, co mám dělat, pane Herzl. Já mám dopisy pro velitele. Nemůžu jednat jinak, jakkoliv je mi to ze srdce líto. Však víte, že každý kaprál musí uposlechnout rozkazy svého velitele. I kdyby ho posílal třeba do ohně. No a u Kotlebenského klubu tomu není jinak. Dobře. Uvidíme, co se dá dělat. Tak půjdou jen na okamžik se mnou. Uvidíme, co se dá dělat. Pardonaj, kdyby se u mě ten jejich kapitán, kdyby se u mě bylo hlásil jenom 14 dnů dřív, byl bych mu okamžitě, ale okamžitě vysázil 2000 dolarů. A ještě před tou Smírny jsem půjčil jednomu bohatému baronovi. Taky z armády. 1500 tovarů hotovosti. No na mou čest a svědomí. Sebastian. Vidím to, říkám, pane Kuhlmann.
prstem. A tak zajdu za tím vévodovým pokladem. V tu dobu bude jistě doma. A neurčitě zahrabe ten Budovickým, aby mě u brány zadržel. Protože teď, když jste pryč z toho velikou neřesti, tak vám můžu odhalit nebezpečí, jaké se vznášelo nad vaším mládím. Totiž Budovický nabídl Pulmanovi 100 dukátů, když mu vás vydá. Jenomže teď nechtěl přijít ani o těch 400 dukátů od uherského kapitána. Tak si myslel, že takhle zabije dvě mouchy jednoho rana. Ale nejlepší je, že my nepotřebujeme projít bránou. Ty jsi mě dneska zachránil. Ach, dobrý muži. Kdybychom nebyli na ulici, objel bych tě a klesla před bychom na kolena. A zachránce můj. Ale s tím se nenamáhejte, slečínko. Já za to nic nechci, jen abyste mě u pana Sebastiána pochválila. Já mám totiž k panu Sebastiánovi zvláště přátelský vztah. Víte, že nevydržím bez jeho společnosti být ani hodinu? Dokonce nemohu si dát ani sousto, pokud nejím v jeho společnosti. Ano, já vím, že Sebastiánu kouzlu prostě nejde odolat. Myslím, že ve městě není žádný člověk, který by ho znal a přitom by byl jeho přítelem. Ujišťuji vás, že já jsem jeden z jeho nejbližších. Ale počkejte, já tomu našemu Kulmanovi sehraju ještě jeden lepsův žertík, aby to všechno pěkně zase navalil zpátky, všechno 420 dukátů. Ale dovolte nejdřív, abych si celou tu záležitost trochu probral se svým žaludkem. No, pojďme, tady už jsme před domem pana Sebastiána, pojďme dovnitř. Ale k čertu, aby nás tady nikdo neviděl. Ne, tady vůbec nikdo není. Tak pojďme. Jak se ten náš Kulman teď bude v poledním vedru smažit u brány a učeká se tam k smrti. No to je k popukání. Znamená
prvý akt. Konečně, vrát se mnou!
pane Sebastiáne, vy jste nás měl pozvat zase zítra, protože teď si tady tu mamazel můžete řádně a podle práva vzít za manželku. Bych si přála, aby Selena byla otrokyně. No tak pane veliteli, dejte mu ji přece, ne? Je to hodný, dobrý a čestný muž. Bude s ním jistě dobře zacházet. Udělejte to a já ji dám. Jenom. A jaký věnom? Sebe? Jako doživotního spolustolovníka. A propo, pánové, Kulman mi přeci musí vrátit moje peníze. No toto se rozumí, že vám musí vrátit všechny peníze. Totiž on mi předtím v přítomnosti žida Hirzla přísahal, že všechno vrátí, když tady na to děvče někdo znese právní návrh. Těch 420 dukátů ti dám jako věno, sestro moje.